Tak, aby projeli liniemi nebo cestou, kterou vybudovali vojáci ruské armády a aby mohl zaujmout další postavení v něm, bude ohrožovat německou armádu. Učí zde sledovat pozice německých pancéřovníků, kteří zničit nejsi si jistý, zničit pancéřovníkem. Každopádně hoří. Tank se nám halí do černého kouře, takže není skoro vidět, a je to škoda. Rozhodně je nechází členem posádky. Ovšem tato ztráta ruskou pěstí rozložila natolik, že se rozhodla zuřivým protiútokem dobít německé. Zdá se, že u tanku byl normálně zasažen, takže kouř, který se z něho valí, toho nasvědčuje. Je pravda, že pokud jsou Němci dobře normálně, tak bez tanku bude útočit poměrně špatně, protože pěšák je prostě nechráněná bytost, pořád může dostat zásah.